ke všem přítomným. Začnou se trousit do kuchyně. Pár žen se přidává, i muži neodolají. Spustí v refrénu aspoň polohlasem a aperitivem rozjaření předvedou na to v obědě pár kroků řeckého tance. Nikos začne tleskat, nejdřív slabě, pak čím dál silněji, načiž se vrne dokola mezi své strýce, prastrýce i nespočetné bratrance. Anna z něho nespouští oči, je vidět, že se jí líbí. Nikos doskáče až k ní, vezme ji za ruku a začne pomalu učit správné krůčky. Ani se zprvu nedaří, s každým novým krokem se však víc a více podává rytmu, tanec ji okouzlí. Rozechvělá drží Nikose kolem ramen, má horké ruce i tváře, Nikosovi se líbí. V příhodné chvíli ji odtáhne pryč od hlasité hudby a všeho křepčení. Víš, jak se řekne řecky? Miluji tě? Zašeptá všel u domovní dveří. Anna zavrtí hlavu. Sáko, vyjeví Nikose spiklenicky. Zatímco v tklivé melodii z kuchyně zaznívá mučivá touha po vzdáleném domově. Malá Anna dokončuje v pokoji svůj gobelín. Barevné slunce z kruhu už je skoro celé. Uprostřed motýl, červené skvrny, nabíjí přívlek poslední jasoní tohoto kraje. Dívka zapíchne jehlu s vlnou do osnovy, za rámem naraz stane Anna dospělá, bledá, průsvitná jak sen. Dveře se rozletí, v nich Eva křičí vyděšeně. Teodoridis se utopil! Diváci přestali dýchat lehnutím. Za Evou přibíhá Hela, pláče a mumlá mezi vzliky. Čtyři kluci tam spadli, ale jenom on se utopil. Malá Anna stojí bez hnutí. Krve by se v ní nedořezal. Gobelin ani jeho z rukou nepouští. Co je to napadlo? Jezdit na vol v tak hluboké vodě? Lamentuje matka též na prahu dveří. Nikdy už nechci jít na štěrko, brečí Hel. Gobelin i malá Anna padají v zemi. Jehla cinkne o podlahu, rozkutálejí se do všech stran různobarevná plubíčka. Nitě osudu. Modré hladiny roztříštil pád. Do mlžných vodních don zní břinkot rozbitého skla. I srdcervní pláč řeckých žen a výkřik Nikosovy matky. Na plátně plavou tváře stají stařenek, černě oděných to vdov, pak jejich ruce mnoucí kombolovi. V zářivém kostele pod ikonostasem planou desítky štíhlých svící mihne se pravoslavná tvář Kristova, žehnající ruka a potom blesk a hrot. Blesky práskají do vájné hory Olympu, zuří bouře. V přívalech deště mezi sloupovým antického chrámu přicházejí bohové. Do čerstvě vykopaného hrobu se spouští Nikosova rakev před zraky lidí z městečka i všech školních tříd. Malá Anna se nechce dívat. Zakrývá oči dlaněmi. Začne si křečovitě svírat spánky, stejně jako Anna v šatech všech andělů v košili posá z měsíčního světla utkaná stojící opodál. Eva se proplétá v davu skutečných hostů, obejme starší sestru a obě zavřou oči. Aničko, nepláč. Já myslím, že Nikos není tam dole v rakvi. Zašeptá tiše Hela, jež přišla z nenadání. Eva pátravě vzhlédne na nejmladší, pak na zoufalou Anu. Asi máš pravdu. Souhlasí v té chvíli zcela odevzdaně.
Malá Anna si sundala ruce z očí. Velká Anna též a objala ji. Četla jsem ve starých řeckých bájích, vzpomene na nás Eva, že existuje podsvětní říše mezi pěti řekami Acheron, Kokytos, Perifragetón, Léte a Styx. Je slyšet v mlze její hlas. Převozník Chárů tam odváží duše na lodičce, vypráví. A celé kino zírá s úžasem, jak Chárů odváží Nikose, jenž mu předtím mlčky podal drobnou mincí. Nikdo už nemůže zpátky. Říši střeží strašný trojhlavý pes Kerberos, šeptá dívčí hlas. A plátnem letí stín Kerberů v stíní vládců podsvětí. V té říši vládne Hades s manželkou Persefónou. Kdo byl zlý, hrozně se trápí v Tartaru, bezedné propasti věčné temnoty, přednáší slavnostně Eva. Myslíš, jak Sisyfos, co valí balvan do kopce a pak to na něj znovu spadne? Vybavuje si Hela. Kdo nebyl dobrý ani zlý, plouží se jako stín, bez radosti a žalu, po bezutěšné rovině porostlé dveřmi a schodem. Diví se Hela tomu slovu. Jen duchové spravedlní žijí na nivách Elysejských, doplní ještě Eva. To jsou taky louky? Nebo nějaká pole? Chce vědět Hela. To je zahrada. Zahrada jako vrát. Já myslím, že Nikos je tam. Kterou teď zaspívám, tam zazní to krásné slovo Sagapo, milujte, a taky slovo Agapi, protože písnička se jmenuje Tina v tom, buto nevím Agapi, co je to, čemu se říká láska.